Přátelé, já jsem se rozhodl, že vám povím trochu i můj příběh. Natočil jsem přes 1500 videí směřující za vama na YouTube. Zveřejnil jsem jich kolem 400 a z těch 400 je asi 12 úspěšných. Šéfko, tak to jsi moc nepředvedl. Když to kalkulačkou spočítám, zjistím, že moje úspěšnost je 0,81%. A jaká je tvoje úspěšnost v životě? Tím chci nabádat a evokovat k tomu, že vítězem nejseš za předpokladu, že vyhráváš, ale každý stupeň tvojí prohry je cestou k tvojí výhře. A teď mě zkus do komentářů napsat, jestli kecám, nebo jestli to je pravda. Takže teď a nyní tě vítám u možnosti vyhrát tuto velkou detailingovou sadu s leštičkou na auto. Vytvořili jsme pro vás kompletní sadu, která obsahuje šampon na mytí, mycí rukavici, ručníky, dekontaminaci, odmaštění a hlavně kompletní výbavu na renovaci laku. A to včetně kotoučů, včetně leštících past, ale hlavně i včetně leštičky. Tato celková sada vychází na 10 000 korun. A tvoje může být úplně zadara. Pokud se v životě cítíš trochu jako vítěz, napiš při objednávce nad 500 korun do kolonky slevového kupónu Jsem vítěz. Případně na Slovensko, na vás jsem nezapomněl, Jsem vítěz SK. Budeš zařazen do slosování tohodle úžasného balíčku. Já jsem milionář. Zastav! Já jsem milionář! Kamaráde, dám ti otázku. Víš, kolik nakreslil Pablo Picasso obrazů? Bylo jich zhruba 13 500. A víš, kolik těch obrazů se stalo úspěšnými v celém světě? Dá se to těžko uhádnout. Bylo jich kolem 400 až 500. To znamená 3% úspěšnosti. Počkej. Kdy jsi to dozvěděl? Mě poradila ta umělá inteligence. Takhle, OK. Když ty zadáš slevový kód Jsem vítěz, máš daleko větší šanci vyhrát než Pablo Picasso z jeho obrazy. Tento balíček jsme sestavovali fakt jako dost pečlivě. My jsme si dali záležet, aby tam nechyběly kvalitní a renomované věci, protože takto to máte rádi. Vždyť se jenom podívejte, je tady nejlepší keramická ochrana laku Ken Code, kterou dneska můžeš pořídit. Nejlepší v jeho aplikaci, protože s touhle keramickou ochranou můžeš ošetřit až třeba 5 vozů. Můžeš to aplikovat venku. Tak co? Počujete? Počujete? Počuju. Počujete, ale moc tím nenajezdíte, co? Nejezdím, taky to nehuntuju. Jediné, co je dobrý, je mít předtím umytý a dekontaminovaný. A tady máš na to úplně všechno. Máš tady šampon, dekontaminaci, máš tady leštící kotouče, pasty. Máš tady utěrky, máš tady další utěrky, máš tady ručník, máš tady rukavici a hlavně co? Máš tady leštičku na auto, která je nejoblíbenější v České republice. A toto ti jako vážně nekecám. Jedná se o leštičku na auto Liquid Elements T3000. Přesně tady tento stroj. Jenom zkus zadat do internetu Liquid Elements T3000 a uvidíš a přesvědčíš se, že v téhle soutěži můžeš vyhrát opravdu špičku ledovce, co se týče oblíbeného stroje pro renovaci laku. Tato soutěž bude probíhat od 21. října roku 2024 od půlnoci, včetně 21. října a bude probíhat do 3. listopadu, do neděle, do půlnoci. A v tomhle celém období, když u nás na e-shopu nakoupíš nad 500 korun a zadáš tam slevový kód Jsem vítěz nebo Jsem vítěz SK pro slovenský bratry, jako Jsem vítěz, ne já vítěz, ale ty vítěz, ale nepiš tam ty vítěz, ale Jsem vítěz, protože všechno začíná afirmací, všechno začíná vyhraju to, zvládnu to, udělám to. A to, že mezi tím bude 1000 pádů, hold, tam bude 1000 pádů. Můžeš vyhrát tento pack. To chci mít. Všechny podrobnosti soutěže však najdeš v odkaze tady dole pod videem, kde tě seznamujeme se všema obchodní podmínkama. Teď zlom vás a vyhrávej. Napiš Jsem vítěz s myšlenkou Jsem vítěz. Díky moc, že nás sledujete. Užijte si tuhle soutěž, sledujte nás a budu se těšit na to, až právě vylosujeme tebe jako vítěze.